Ano, přesně takhle huronsky bychom se, Honzo, mohli smát, protože podívej se, tady to roste jako diví. Nebo je to takhle v pořádku? Já bych řekl, že to je přímo ukázkový pole, jak by měly brambory vypadat. No, hele, mně přijde, že to jde všechno strašně rychle. My jsme políčko založili, jednou jsme ho vlastně proorali, jak jsem říkal, minule zpěknili a najednou jsou tady brambory, když se na to podívám. Jak rychle vlastně ty brambory rostou? Tady záleží samozřejmě na teplotě a na vlhkosti. Tady by to trochu té vláhy chtělo, no, tak budeme doufat, že nám zaprší, máme dneska podmračné počasí. Nicméně na proorávku, na druhé přiorání, to bylo úplně ideální. Což už je tady vidět, protože to druhé přiorání, druhou proorávku už jsme udělali. Proč se tahle druhá proorávka dělá? Tak je to z toho důvodu, abychom zase odplevelili pozemek, narušili případně půdní škralou, který by to mohl být, a co je důležitá věc, přihrnuli vlastně stonky brambor. Tím se podpoří tvorba postranních stolonů, na kterých se nám budou dělat hlízy. Takže z toho důvodu je nutné takovéto přihrnutí, tedy až nahoru. Nestačí jenom dole v brázdě trošičku proorávat. Musí ta přiorávka být až nahoru ke stonkům. Takže to necháme dorůst a sklidíme to, bych rád řekl, přátelé, ale já už dobře vím, že tak jednoduché to nebude, protože jsou tu ohrožující faktory. Honzo, co se těm bramborům ještě může stát? Tak my jsme si prošli to druhé pole, které máme tady za plotem, a zjistili jsme už neklamnou známku přítomnosti mandelinky bramborové. Poznáme to podle toho, že nejprve na spodní straně listu se objeví oranžová vajíčka a posléze se objeví mladé larvy. My tady máme první, druhý instar, neboli první, druhou fázi vývoje, a to je právě ta doba, kdy je nutné zasáhnout vhodným postřikem. Hele, Honzo, úplně upřímně, postřik. To je chemie. Já bych to rád pěstoval bio. Kdybych to chtěl pěstovat opravdu bio, co mám dělat? Můžu třeba to postříkat octovou vodou, nebo? Tak to určitě bych nedělal octovou vodou, nicméně existují dneska i takové přípravky, které jsou ekologické, používají se v ekologickém zemědělství, takže můžeme sáhnout po nich. Tady si musíme uvědomit, že do doby, než budeme brambory vybírat, vyorávat, ještě uplyne pár týdnů, takže tady bych se nebál ani těch přípravků chemických. Každopádně není to jediné riziko, protože tohle je riziko z říše živočišné, ale pak tady máme ještě riziko z říše, no teď bych chtěl být chytrej, ale řeknu plísňové, což je asi blbost. Není to blbost, je to správně, plísně nebo houbové choroby, to je to druhé, co na brambory může útočit. Plíseň bramborová je velice nebezpečná, velice zrádná, dokáže ten porost zlikvidovat během několika dnů, takže tady je na místě zasáhnout vhodným postřikem, což si myslím, že bude zhruba tak za 14 dní, za 3 neděle. Na ten postřik ještě by mělo být takové počasí jako dneska, čili podmračné, bezvětrné počasí, a v tu dobu je vhodné právě postřikem zasáhnout. A ještě jedna důležitá věc. Do postřiku vždy přidáváme smáčedlo nebo pár kapek nějakého saponátu. Je to z toho důvodu, abychom vytvořili celistvý film, pokryjeme tím jak škůdce, tak listy, a tím dojde k větší účinnosti samotného přípravku. Honzo, no a pak už vlastně budeme jenom čekat a budeme sklízet. Vlastně tu proorávku jsme dělali teď, těsně předtím, než se nám porost zapojí. Pak už není možné do toho porostu nějak vstupovat, nějak mechanicky zasahovat, takže pak už jenom budeme sledovat a čekat na to, kdy přijde ta správná doba na sklizení. Tak výborně, můžeme sledovat, nebo jinak. Honzo, ty sleduj. A já se jdu podívat za Lídou, protože ta stříhá punčocháče. By mě zajímalo, co ta ženská zase vyvádí. Lído, prosím tě, co děláš? Střihám. No to vidím, že střiháš, ale proč tady střiháš punčocháče, když jsme se měli bavit o rajčatech? No, když se budeme bavit o rajčatech, podívej se, to je zlepšovák, protože ty punčocháče mají určitou elasticitu. Aha. A zkrátka dobře, oni se dají využít jako materiál na přivázání rajčat. Teda, promiň, já jsem si trošku myslel, jestli jsi v pořádku. No to je vlastně docela zajímavá věc, protože když to rajče potom roste, tak ho nic netahá, že jo, když jsme to přivázali provázkem. Lído, dobře, pojďme dál k údržbě nebo vlastně k dalším pracem, které následují po té, co jsme sazenice rajčat zasázeli. Co se s rajčaty dál dělá? Tak v první řadě musíme dbát na to, aby rostlina byla vedena na jeden výhon, protože tak je zaručená kvalita plodů a vysoká úroda. To znamená, že teď je období, které
provádíme tedy průběžně samozřejmě a to se týká vyštipování bočních výhonů. Takže vyštipovat postranní výhony a rajčata přivazovat k nějaké opoře, protože musíme počítat s tím, že ta rostlina dosáhne, dejme tomu, až 150, dokonce až 180 cm na výšku. Minule jsme sázali taky okurky, co s nimi? Okurky zatím necháme, protože zatím docela dobře rostou, je vidět, že jsou i v pořádku, co se týká zdravotního stavu, nejsou tam ani žádné příznaky plísně, ale pokud by přeci jenom se zhoršilo počasí a bylo určitou dobu vlhko a chladno, potom je nebezpečí plísně okurkové a tady už musíme zasáhnout i preventivním postřikem. Eventuálně sledovat rostliny především před výskytem svilušky chmelové, která dokáže rostliny skutečně zdecimovat. Já se chci vrátit k tomu, co jsem tady minule tak zmiňoval. Co ta moje oblíbená zemitá zelenina, mrkev, cibule. Jak se jí daří a co s ním budeme dělat, nebo co s těmi rostlinami budeme dělat? Jirko, tady je neustálý boj s plevely, takže určitě je důležité odplevelovat, nenechat plevele vysemenit, protože tím si zaděláváme na další várku. A co se týká další kultivace, tak rozhodně jsme si udělali řady rajčat tak, abychom mezi ně mohli vyjet. Tak, Lído, já myslím, že to máme všechno. S tebou jsem probral rajčata, okurky, cibule, mrkev s Honzou brambory, tak se do toho můžeme pustit, ne? Počkej, ještě tráva. Jaká tráva? No tráva, protože tráva pořád roste, bez ohledu na to, jestli prší nebo neprší. No dobře, takže budeme sekat trávu, Lído, ale už je to všechno, ne? Nebo... No není, protože tu trávu nemůžeme vršit nekonečně na nějaké haldy, takže já mám zlepšovák, pozor. A ten spočívá v tom, že ta tráva, která je v sekačce a je jemně rozdrcená, tak se může dát právě do meziřadí brambor. Tím vlastně získáváme organický materiál, získáváme materiál, který nám zabraňuje růstu plevelu a odpařování vody. No vidíš to. Takže prosím vás, pamatujte si to. Na rajčata silonky, na brambory posekanou trávu. No, máme to všechno, můžeme se pustit do práce. Teda zase ne my, ale Leoši!